Jedna z nejzajímavějších lodí v Pirátech z Karibiku byla duchařská Tichá Máří. Jak to s ní ale bylo před prokletím? Co se s ní mohlo stát po zlomení kletby? A kdo z posádky byl nejvýše postavený? Nezapomeňte na like a jdeme se na tuto záhadnou loď podívat. Historie. Původ Tiché Máří je zahalen tajemstvími a tak nevíme, kdy nebo kým byla postavena. Poměrně rychle se ale stala chloubou španělského královského námořnictva. Hlavní misí Máří bylo ničení pirátských lodí a výbava na to byla více než dostačující. Loď totiž měla 100 kanónů a v posádce byli dobře vytrénovaní španělští námořníci řídící se pokyny kapitána Armanda Salazara. Netrvalo tak dlouho a Tichá Máří se stala nejobávanějším postrachem všech pirátů. Jednou se Máří setkala s flotilou 10 pirátských lodí, které se jí podařilo ale hravě pokořit díky vycvičené posádce a silné výbavě. Z flotily tak zbyla jen kupa hořících vraků a Máří vyvázla téměř nepoškozená. Posádka si všimla i pár přeživších pirátů ve vodě, ale všichni byli bez milosti postříleni. Po chvíli se však ukázalo, že jedna loď přece jen zůstala, a to Wicked Venge, ze které Salazara provokoval její kapitán Jack Sparrow. Armando Salazar tak přikázal svým mužům, aby se vydali pronásledovat poslední pirátskou loď, protože by nesnesl, kdyby byť jen jediný pirát zůstal naživu. Při pronásledování se obě lodě dostaly až k Ďáblovu trojuhelníku, což je záhadné místo ohraničené skálami, ve kterém je věčná tma. Vypadalo to, že piráti se chystají vplout dovnitř a taky následovali i jejich protivníci. Těsně před vjezdem ale piráti z Venge vyhodili lana na skály a díky tomu se jim podařilo rychle změnit kurz lodi. To už ale nebylo možné u Máří, která byla mnohem těžší a námořníci neměli dostatek času na přípravu tohoto manévru. Nezbylo tak nic jiného, než nechat loď vplout dovnitř. Na Španěle čekali vevnitř kromě tmy také útesy, o které byla loď rozražena. To ve spojení s ulomením hlavní stěžně způsobilo, že na lodi vybuchl střelný prach a vypukl požár, proti kterému nešlo nic dělat. Španělé se sice pokoušeli skočit přes palubu do vody, ale všichni zemřeli a z lodi, která byla ještě před pár minutami chloubou španělského královského námořnictva, zbyl jen ohořený vrak. Dalo by se tak předpokládat, že tím skončil příběh této lodi, ale video ještě nekončí, tak určitě víte, že se ještě něco dělo. A nebo jste prostě viděli Salazarovu pomstu. Záhadné síly totiž oživily posádku, ze kterých se staly duchové a podobný osud měla i loď, která se pomalu přeměňovala na loď duchů. Moci s ní ale posádka zaplout nemohla, protože byli uvězněni v Ďáblově trojuhelníku. Po řadě let ale jejich rutinu vyrušila holandská pirátská loď, která se snažila uniknout britskému královskému námořnictvu. Vplula proto do trojuhelníku, ale za chvíli byla všechna posádka po smrti a z lodi zbyly jen trosky plovoucí na vodě. Pane, něco tam plave. Je tam loď. O pár minut později se v trojuhelníku objevila další loď a tentokrát se jednalo o válečnou loď Monarcha, která pronásledovala piráty. Britové si sice Španělů všimli, ale nejdříve si mysleli, že se jedná jen o vrak, který pro ně není hrozbou. Jak ošklivě se mýlili, zjistili v zápětí, protože Máří se pořád přibližovala. Kapitán Toms tak nařídil, aby na protivníka začali námořníci pálit, ale účinek byl nulový, protože loď duchů se nedala zastavit. O pár minut později tak byla Monarcha zničena a celá posádka kromě Henryho Turnera byla mrtvá. Dvojité pozdvižení se ale znovu proměnilo ve dny bez jakýchkoliv zvláštností a posádka tak pokračovala ve svém nudném životě v trojuhelníku na prokleté lodi. Jednoho dne se ale námořníci všimli něčeho zvláštního. Kousek hory z vrcholu Ďáblova trojuhelníku se odlomil a poprvé tak do vod v něm dopadl sluneční paprsek. Odlomování horniny ale nepřestalo a dovnitř tak dopadalo víc a víc světla. K překvapení všech se navíc i loď sama od sebe rozjela. Poručík Lesáro se tak zeptal kapitána, co se děje, a tomu bylo jasné, že Jack musel zradit svůj kompas. Jack Sparrow se vzdal kompasu. Rozpadávání Ďáblova trojuhelníku pokračovalo, až nezmizely kameny úplně a námořníci tak byli poprvé za desítky let volní a viděli konečně oblohu slunce a mohli vyplout na moře. Kapitán Armando Salazar se rozhodl, že je čas nahon na piráty a shodou okolností za pár momentů Máří narazila na pirátskou loď. Nejednalo se ale o jedinou oběť prokletých Španělů, protože v dalších dnech Tichá Máří likvidovala jednu pirátskou loď za druhou. Mezi oběti se zařadila i loď Červený drak z flotily Hektora Barbosy. Máří se nad ní ohnula a pak bezbranou loď rozdrtila. Přeživší byli vždy zabiti kromě jednoho piráta, který měl za úkol šířit příběh o návratu Armanda Salazara. No, nemusíš se mě bát, duchu. Nechám tě naživu, abys o mě vyprávěl.
Během dalších pár dní se seznam obětí prokletých Španělů rozšířil o další lodi, mezi kterými byla i tři další plavidla z Barbosovy flotily. Skřivan, Zlatý Bažant a Stoupající Fénix. Salazar ale neničil jen pirátské lodi a když se mu do cesty postavila britská plavidla, tak dopadla stejně jako ta pirátská. To, že se děje něco nekalého u vod svatého Martina, se doneslo až k poručíkovi Johnu Scarfieldovi, který měl na starosti britské síly u tohoto ostrova. Ve stejný čas také přeživší piráti informovali Hektora Barbosu, že někdo ničí jeho flotilu. Máří pokračovala v potápění lodí, až narazila na pomstu královny Anny, kterou měl potkat stejný osud jako všechny ostatní. Když ale byla Máří ohnutá nad pomstou, tak Barbosa promluvil k Salazarovi a řekl mu, že ví o jeho hledání Jacka. Kapitáne Salazare, vy prý hledáte Jacka Sparrowa. V reakci na to Salazar okamžitě zastavil útok, nechal loď půlkou ve vzduchu a spolu s posádkou se skočil na pomstu. Tam povraždili pár pirátů, s čímž přestali až chvíli po uzavření dohody s Hektorem, který jim slíbil, že najde Jacka výměnou za život svůj a zbytku posádky. Přeživší tak přilezli na Tichou Máří a ta se s Barbosou za kormidlem vydala za Jackem. To se díky kompasu, který měl Barbosa Ochanco, také povedlo, ale Jack s Henrym a Karinou nebyli na lodi umírající racek, ale byli vysazeni na člun. Posádka Máří na ní proto poslala žraloka a sama se skočila na vodu a začala je pronásledovat. Všichni tři se ale včas dostali na pevninu, kam na ně duchové nemohli a proto nezbývalo posádce nic jiného, než se vrátit na Máří a tam počkat na další příležitost přepadnout Jacka Sparrowa. To jsou duchové! Aha! A nemůžou šlápnout na souš. Já to tušil. Poté, co Barbosa zradil Salazara a sám se vydal za Trojzubcem, se Máří vydala pronásledovat Perlu. Nebyla ale jediná, protože se o to samé pokusila i loď britského královského námořnictva Essex. Pro Máří ale nebyl problém Brity zničit a poslal loď i s posádkou ke dnu. Už jí tak nic nebránilo v pronásledování Perly a tak nastal souboj mezi posádkami. Ten ale dlouho netrval, protože Perla vplula na Mělčinu, kam Máří nemohla a tak museli Španělé odklonit kurz. Salazar ale unesl Henryho Turnera a toho i posednul poté, co Karina Smithová otevřela Poseidonovu hrobku. Celá posádka se tak vydala na mořské dno a Máří zůstala na hladině. Co se s lodí stalo po přelomení Poseidonova trojzubce nevíme, ale je pravděpodobné, že se z ní stal obyčejný vrak, který klesl ke dnu, nebo se Máří vrátila do své původní podoby obdobně jako posádka a zůstala na pospas s živlům uprostřed moře. Posádka. O původu posádky toho tolik nevíme, ale jednalo se o muže dobře vycvičené a věrné svému kapitánovi Armandu Salazarovi. Příběh námořníků je vesměs stejný s příběhem lodi a také je částečně ve videu Armandu Salazarovi, na které se můžete podívat, takže se krátce zaměříme jen na členy posádky. Poručíkem na lodi byl Lesaro, který byl pravou rukou Armanda Salazara. Mezi důstojníky se pak řadili Magda, Santos a Moss, kteří byli svému kapitánovi neméně věrní. Posádka si ale života po osvobození odkladu moc neužila, protože zemřela na dně moře v Poseidonově hrobce. Na kotvu Perly se totiž podařilo dostat kromě Salazara jenom dvěma členům posádky, ale jejich snahy ukončil padající probodnutý kapitán. Na závěr si dáme ještě jednu zajímavost. Při natáčení filmu byla použita jako rekvizita uměle vytvořená část lodi, ke které bylo počítačem dotvořeno vše nad nejnižší plachtou a pod hlavní palubou. Stejná rekvizita v lehce poupravené formě pak byla použita i na lodi britského královského námořnictva Essex a Monarcha. Vy ale můžete potkat loď skutečně, pokud napíšete do komentáře křestní jméno jejího kapitána. Jednoho z vás vylosujeme a za výhercem připluje hra LEGO Piráti z Karibiku. Nezapomeňte proto ani na odběr, aby vám už žádné další video ani vyhlášení neuniklo.